co? Celý následující měsíc si mohou Břeclavané užívat krásné slavnostní atmosféry, pestrého kulturního programu a bohatě nazdobeného městského parku. To vše totiž nabízí Břeclavské Vánoce, které jsou místní veřejností velmi oblíbené. Svědčila o tom hojná účast při rozsvěcování vánočního stromečku, které se uskutečnilo první adventní neděli. 3, 2, 1 a... Výborně! Letošní program je opravdu hodně bohatý, vzpomněli jsme školní stromečky, ty nazdobili děti z mateřinek a základních škol, ty jsme právě tady představili, vystoupil nám T-Bone Quartet, měli jsme tady light světelnou show, Charvačané nám zaspívali krásné písně vánoční a taky bylo divadlo pro děti. Potom jsme slavnostně rozsvítili komplet celý park a myslím si, že nejedno oko se rozářilo. Nedílnou součástí je i výstava v parku, ta je tentokrát panelová a výstava je od adventu do Tří králů, takže se návštěvníci mohou pokochat právě tady touto výstavou. Já jsem velice rád, že po 2 letech je plnohodnotný program, tady ten adventní, je to taky vidět i podle toho, kolik se tady toho zúčastnilo hodně lidí. A myslím si, dneska nežijem úplně v jednoduché době a jsem velmi rád, aby tady lidi na ten program, aby tady přišli a na chvilku se setkali s přáteli a s dětma, je tady plnohodnotný program, aby si to užili a přišli na jiné myšlenky, aby se tak jaksi navnadili na ten krásný předvánoční čas. Já vnímám právě tu tradici břeclavských Vánoc, která se tady zabydlela na pěší zóně a hlavně v parku s tou krásnou výzdobou. Vnímám velmi pozitivně pro zpestření té vůbec celoroční nabídky kultury v Břeclavi. A jsem rád, že právě sem na pěší zónu si zvykli lidé chodit a hledat tady i vůni svařáků a koledy a vystoupení právě různých právě dětí, ale i jako profesionálních hudebníků. A co se týká vlastně toho dneška, tak se krásně potvrzuje, že ten zájem je, po těch 2 letech ta poptávka a ten hlad je, takže z toho máme radost a chtěl bych právě poprosit lidi, aby nenechali nějak ve štychu, ať už organizátory nebo vystupující nebo stánkaře, aby došli podpořit i potom v té 2. polovině prosince právě a nakoupili se, setkávali se tady a užívali si toho předvánočního času. Pořadatelem břeclavských Vánoc je Městské muzeum a galerie Břeclav. Pro návštěvníky připravili hned několik novinek. My jsme rozšířili letos světelnou výzdobu. Je v parku Slavobrána, která nese nové Bčko na sobě, což je naše nové logo. Jsou zde osvíceny krásně stromečky, které zdobily děti z mateřských a základních škol. Další akce nás čeká 5.12., což bude Mikulášská metelice, srdečně zvu. Tentokrát zvu hlavně teda jako hodné děti, ne ty zlobivé, protože letos budeme mít Krampus čerty a bude tady velká pekelná show. Takže 5.12. opět tady na pěší zóně u gymnázia bude mejdan. Po mikulášské metelici si na své přijdou poštoraní. V pátek 9. prosince se uskuteční jarmark svaté Lucie. Ten je skvělý, jejich patenty jsou vyhlášené. A co se týká potom dalšího programu, tak ten začíná tady v 16.12. máme Blešák, klasicky předvánoční a potom už jsou různá jako vystoupení a hlavně už jede vlastně i ten prodej v těch stáncích prakticky až do Vánoc. Vlastně letos bude i krásná výstava zase Betlému v kostele svatého Václava, bude tam i hudební vystoupení, no a potom to celé vlastně vygraduje, uzavře se to právě novoročním ohňostrojem a vstupem do nového roku, takže na to bych určitě všechny Břeclaváky mimo Břeclavské rád pozval a myslím si, že bude fajn, když se budou lidé co nejvíc scházet, aby se trochu právě nechali ty starosti všedních dní trochu za hlavou. Já bych našim spoluobčanům popřál, aby ten příští rok, já doufám, aby byl lepší než ten letošní byl hodně složitý, takže a pevně věřím, že se nám to společně podaří a vstoupíme do nového roku správnou nohou. Já bych popřál všem lidem z Břeclavy, z širokého okolí, co nejpříjemnější vánoční svátky, co nejvíce času s rodinou a s dětmi, které si to užívají nejvíce, právě ty svátky. A do nového roku bych popřál samozřejmě co nejlepší vstup a asi si to přejeme všichni, aby ten nový rok byl co nejméně
krizový, tak jak jsme si to prožívali doteď, tak ideálně, kdyby už to byla minulost a aby bylo prostě co nejvíce jako mírového času v celém světě. Já bych chtěla všem našim návštěvníkům, kteří jsou vlastně naši fanoušci za celé městské muzeum a za náš tým, popřát klidné svátky, hlavně pohody, lásky, což ta je nejdůležitější, štěstí a hlavně zdraví. Mějte se rádi a šťastný vstup do nového roku.